fucking what? Točíme se zpátky a potom vyloženě už zpátky záleží, kdo kam chce, jestli no. Je někdo z Bystřice, z Vendry, někdo chce, kde pije. Se to tak nějak, na Štosku je, kde a... nás zveš do hospody? Na nějaký, na nějaké posez... To mají mi dopečené. Prosím tě, upozorní na to, na tu jízdu.